U mikrofonu Martin Heřman. Martin, dnešní první třetina se vám povedla náramně. Čím to bylo? Byl Havířov tak špatný, nebo se vám to prostě tak povedlo? No určitě Havířov nebyl špatný. My jsme do zápasu vstoupili aktivně, snažili jsme se napadat rychle, protože jsme věděli, že včera Havířov hrál těžký zápas v Chomutově, takže jsme se snažili jakoby je překvapit a házet všechno na bránu a vytvořit si velký tlak a naštěstí nám tam napadalo. No. Mně se zdálo, že hrajete opravdu s lehkostí, což v minulosti nebylo úplně vždycky, ne vždycky se to povedlo. Co se stalo, že jste hráli tak lehce dnes? Tak jak říkáte, ne vždycky to vyjde. Dneska prostě jsou dny, kdy to prostě, na co šáhnete, to tam spadne, že si to sedne a zrovna dneska se nám to tak nepodařilo. No. Jste si dnes připsal dvě asistence, obě byly na krásné góly. Trénujete tyhle situace, protože to byly takové nahrávky. Trénujete to nějak, nebo to vyplynulo z toho zápasu? Tak ta první na Tomáši Nouzu, vlastně tam jsem dožil na střelný puk za bránu a Tomáš si na mě zakřičel skvěle a já jsem věděl, že ten bek mi zavírá vlastně tu stranu za bránu, takže jsem se snažil to dostat na Tomáše za sebe a před tou první a golman vlastně čekal to, že půjdu na tu druhou stranu, takže šel se mnou a já jsem to vrátil a Tomáš měl prázdnou bránu. A u toho druhého to vlastně máme secvičený, z tréninku, kdy trénujeme přesilovky a většinou se snažíme to dát na Pepíka a ten to tam pak rozdává a dneska oni si to zřejmě měli nějaký video a prohlídli si ho, chtěli nám to zavřít a vylez tam vlastně tak jen Tomáš, takže to prostě byla jednoduchá nahrávka a Tomáš to skvěle proměnil. Takže ta spolupráce v útoku vám funguje dobře, zdá se? No musím to zaklepat, zatím to jako klape, no. Zatím teda já jsem teda nadmíru spokojený, no. Kluci jsou skvělí hráči, takže jako s nimi je radost hrát. No. Dobře, tak ať vám to klape i nadále. Díky. No, díky.